Dobré ráno, dámy a pánové, vážení přítomní i zde v sále, i na online. Jsem velmi rád, že zde mohu představit český jaderný program, který osobně považuji za velkou pozitivní věc pro budoucnost a považuji ji za obrovskou příležitost nejen pro český průmysl, ale i pro mnoho budoucích generací a tedy i pro generaci, která se dneska rozhoduje, jakým směrem napnout své úsilí a své kariérní kroky. Já bych začal tím pohledem na klimatické cíle, kdy asi všichni víte, že je potřeba snížit emise skleníkových plynů a Evropská unie stanovila celoevropský cíl snížit emise alespoň o 55% do roku 2030 v porovnání s rokem 1990 a dosáhnout úplné klimatické neutrality do roku 2050. Samozřejmě cílem České republiky je splnit tyto požadavky a úspěšně přispět k cílům celé Evropy. V souvislosti s tím si Česká republika stanovila strategický cíl snížit podíl fosilních paliv na spotřebě primární energie na 50% do roku 2030 a na 0% v roce 2050 a utlumit využití uhlí pro výrobu elektřiny a tepla do roku 2033. Samozřejmě při boji o klimatické cíle není to jenom otázka energetiky a ta opatření jsou velmi komplexní. Musíme začít v efektivitě využívání energie, možná musíme trošku změnit naše chování, ale ta energetika je velice zásadním faktorem. Jak tedy na to? Myslím si, že v našich geografických podmínkách jaderná energetika musí být nezbytně součástí tohoto řešení. A proč si to myslím? Jaderné bloky jsou stabilním, řiditelným zdrojem základního zatížení, které nejsou závislé na nějakých výkyvech počasí, vnějších faktorech. Pak je tady unikátní historická zkušenost České republiky s touto technologií a velice pozitivní výsledky používání této technologie v naší energetice. Máme rozvinutý průmysl, který je připraven. A je zde také velice důležitý aspekt, že jádro podporuje energetickou nezávislost. Jaderné palivo sice dovážíme ze zahraničí, nejsme schopni ho vyrábět, nicméně energie v něm je tak koncentrovaná, že je velice snadné vytvářet zásoby a tím pádem i ve statistikách jaderné palivo je považováno za domácí energetický zdroj. Tady jenom na dokladování té bohaté historie vidíte, že již v roce 55 byl založen Ústav jaderné fyziky a na tenkrát Fakultě technické a jaderné fyziky Univerzity Karlovy byla zahájena výuka v této oblasti a nyní tady kolega Rataj, který bude mluvit po mně, vám určitě řekne daleko podrobněji, co se dneska učí na Fakultě jaderné a fyzikálně inženýrské ČVUT v Praze. Již v roce 57 byl zahájen provoz výzkumného reaktoru LVR-15 v Řeži. Tenkrát dokonce tato země byla schopná vyvinout a postavit jadernou elektrárnu A1 v Jaslovských Bohunicích. V roce 72 byl uveden do provozu druhý výzkumný reaktor LR0 v Řeži. V roce 80-81 byla uvedena do provozu elektrárna V1 v Jaslovských Bohunicích typu VVR-440. Na území České republiky pak následovaly bloky v Dukovanech.
v roce 90 zahájen provoz školního reaktoru v Praze a v roce 2000 byl uveden do provozu Temelín, a což je elektrárnu typu VVR 1000. V roce 2015 byla přijata státní energetická koncepce, která jednoznačně předpokládá perspektivu využití jádra. A dneska, kdy probíhá aktualizace státní energetické koncepce, jádro opět je předpokládaným řešením. A jenom pro zajímavost, v letošním roce byl uveden do provozu druhý školní štěpný reaktor VR2 v Praze. Takže nikde se nespí. Tento graf jenom dokumentuje současný stav české energetiky nebo elektroenergetiky. Tento graf ukazuje historický vývoj instalované kapacity zdrojů, čili je to o těch instalovaných megawatech, není to o množství vyrobené energie. A zde tou hnědou barvou je označeno uhlí a vidíte, že z pohledu instalované kapacity pořád uhelné zdroje jsou velice podstatným prvkem české elektroenergetiky. Je zde vidět rostoucí role jádra, ale i rostoucí role obnovitelných zdrojů. Když si v podstatě tyto parametry přes koeficient využití přetransformujeme do množství vyrobené elektřiny, tak zde jsou údaje za rok 2022 a vidíte, že opravdu stále dominantním zdrojem elektřiny jsou uhelné elektrárny, které z pohledu výroby tvořily 48% v loňském roce, a druhým zcela zásadním zdrojem je jádro. A ty ostatní zdroje vidíte, ten je rostoucí, ale pořád v porovnání s uhlím a jádrem rozhodně nejsou dominantní. Tento graf ukazuje podrobně dodávku elektřiny z jaderných elektráren, že vidíte počátek v roce 85, tak jak nastupovaly do provozu další bloky v Dukovanech, energie dodaná z jádra se zvyšovala. V roce 2000 nastoupil Temelín a postupně byla prováděna opatření technického rázu, která zvyšovala efektivitu využití elektrárny, a dostanu se k tomu později, ale stále stoupal instalovaný výkon a tím i vyrobená elektřina. Pak tam byl takový určitý propad z důvodu řešení problémů v zajištění kvality, došlo k určitým nálezům z hlediska falšování dat během údržby o rentgenech, a důsledkem byl tento propad, který vidíte v grafu, čili vidíte, jak je důležité dodržovat všechny pravidla a systémy, a dopad může být velice tvrdý finančně. V roce 2022 vše se už naplno vrátilo do normálu a byla dosažena rekordní dodávka z jaderných elektráren. Na tomto grafu vidíte umístění stávajících jaderných elektráren. Není náhoda, že byly postaveny v jižní části naší republiky. Ta logika je, když se podíváte na ten pravý obrázek, tak samozřejmě uhelné elektrárny historicky vznikaly v severní části naší země a bylo tedy logickou volbou pro vybalancování sítě postavit jádro v té jižní části. A z toho opět vyplývá do budoucna, vyplývají určité dopady. Pokud tedy potřebujeme udržet výkon v jižní části naší
republiky, opět kvůli vybalancování sítě, tak je logickou volbou stavět nové bloky, které i časem nahradí ty stávající v té jižní části, a je tedy logické využít stávající lokality, a to i proto, že zde je všecka nezbytná infrastruktura a podpora regionu je jednoznačně pro provoz jaderných bloků. Dalším dopadem je, že tak, jak budou postupně utlumovány uhelné bloky v severní části naší země, tak je velice rozumné postavit nový výkon i v těchto oblastech, a tam se nabízí technologie malých modulárních reaktorů. Když se ještě vrátím k současným blokům, zmínil jsem jaderná elektrárna Dukovany, uvedená do provozu v letech 85 až 87, 4 bloky. Původní instalovaný výkon byl 1760 MW a ten byl postupně zvýšen až na dnešních 2040, takže vidíte, že v podstatě virtuálně byl postaven nový blok o výkonu 280 MW, čistě jenom investicí do lepší efektivity bloku. V roce 2016 až 2017 byla získána provozní licence pro stávající bloky bez časového omezení, nicméně jsou definované podmínky, které je průběžně nutno plnit a dokazovat státnímu dozoru, takže je předpoklad pro 60-letý provoz těchto bloků, což je do roku 2045 až 47, a je analyzována i možnost delšího provozu. Jaderná elektrárna Temelín, tam je důležité říci, že lokalita byla původně připravena pro 4 bloky. Tehdy na základě rozhodnutí vlády byla dokončena stavba pouze 2 bloků, nicméně lokalita je pro 4 bloky připravená a je tedy logickou volbou nové bloky stavět na této lokalitě. Opět došlo ke zvýšení výkonu z původních 981 MW elektrických na 1125 dneska, takže opět virtuálně postaven poměrně velký nový blok. Předpokládá se také 60-letý provoz do roku 60-62 a analyzuje se i možnost delšího provozu. Zmínil jsem, že je potřeba postavit nový blok, a rozhodnutím vlády se tento nový blok bude stavět jako první v lokalitě elektrárny Dukovany. Ve všech modelech už se bere za hotové, že v roce 2036 tento blok bude v provozu. Nicméně zatím jsme ve fázi výběrového řízení, které bylo vypsáno v březnu roku 2022. Úvodní nabídky byly předloženy v loňském roce v listopadu, ty byly analyzovány, proběhla jednání s uchazeči a nyní do konce října by měly být předloženy aktualizované nabídky. Nabídky budou vyhodnoceny. Investor, což je jaderná elektrárna Dukovany 2, což je 100% dcera ČES AS, provozovatele stávajících bloků, tak ten vypracuje hodnotící zprávu a předloží státu společně s návrhem na preferovaného dodavatele. Stát má 50 pracovních dní na odsouhlasení tohoto výběru a vyhodnocení z pohledu bezpečnostních aspektů. Pak bude pokračovat finalizace smlouvy, která by měla být do konce roku 2024 s vybraným uchazečem podepsána. Z pohledu harmonogramu a důležitých milníků, jak jsem řekl, do konce roku 2024 podpis kontraktu s vybraným dodavatelem. V roce 2027 se předpokládá získání povolení SUJB k výstavbě podle atomového zákona. V roce 2029 povolení záměru od
dopravního a energetického stavebního úřadu podle stavebního zákona a zahájení výstavby. Pevný beton v roce 2030, mezi lety 31 až 34, v podstatě návoz těch zásadních komponent, do té doby musí být všechny přepravní opatření na trasách hotová a v roce 35 zahájení aktivního spouštění. V roce 36 povolení k uvádění do provozu a pevní připojení bloku a dodání elektřiny do sítě a po zhruba dvouletém zkušebním provozu získání povolení SUEB k provozu a zahájení komerčního provozu. Jak už jsem zmínil, modelování ukazuje, že jeden blok rozhodně stačit nebude. Je potřeba nejen nahradit výkon uhelných elektráren, ale elektřina či teplo z jaderných reaktorů nahradí fosilní zdroje v teplárenství, průmyslu. Je zde přechod na elektromobilitu a důsledkem bude velký růst poptávky po elektřině. Stávající bloky v Dukovanech skončí v letech 45 až 47, pokud nebude provoz déle než 60 let. A modely opravdu ukazují, že již po roce 2030 nastane určitá závislost na dovozech elektřiny ze zahraničí a po roce 35 už se objevují okamžiky, kdy v podstatě dodávka není schopná plně uspokojit poptávku po elektřině v některých momentech. Čili je zde prostor pro další až tři nové velké jaderné zdroje v kombinaci s malými modulárními reaktory. Prioritou, jak jsem zmínil, je výstavba velkých bloků v lokalitách Dukovany a Temelín, čili v lokalitách stávajících bloků. A tato výstavba je nutné, aby probíhala jako víceblokové řešení, což přinese synergie a snížení nákladů. A je optimální rozestup výstavby těchto bloků zhruba tak 1 až 2 roky, čili řekněme 18 měsíců. A tam, kde na této mapce jsou ty zelené puntíky, tak to jsou lokality stávajících uhelných elektráren, kde se nabízí realizace projektu malých modulárních reaktorů. Dneska se mluví o prvním modulárním reaktoru v Temelíně, nicméně probíhá i příprava u ČEZu výstavby v Tušimicích a Dětmarovicích. A mohou zde být i soukromí investoři, kteří na svých lokalitách mohou také zainvestovat do malých modulárních reaktorů. Zmínil bych i jaderný program v dalších zemích našeho regionu. Asi jste zaznamenali, že velice aktivní je Polsko, které by chtělo postavit až 6 bloků v lokalitě Lubiatovo-Kopalino, což je 40 mil severozápadně od Gdaňsku. A dnes se uvádí harmonogram spouštění 2033. A druhá plánovaná lokalita je Patnov na jihozápadě Polska. V Maďarsku je projekt výstavby bloku VVR 1200, smlouva s Rosatomem, uváděný termín dneska je 2032. A na Slovensku je úkol dokončit blok číslo 4 v jaderné elektrárně Mochovce. Úspěšně kolegové na Slovensku nyní spustili blok číslo 3 a velice někdy minulý týden byl uveden do komerčního provozu. A dále na Slovensku zvažují také výstavbu dalšího velkého bloku a malých modulárních reaktorů. Z toho ovšem plyne, když se podíváte na ta data spouštění, že zde může dojít k určitému souboji o zdroje a zejména tedy o personální zdroje v regionu. A tím se dostáváme právě k tomu trošku ožehavému problému zajištění
lidských zdrojů. Analýzy ukazují, že pro výstavbu 4 nových bloků v České republice budou zapotřebí absolventi technických oborů, zejména středních a vysokých škol. Samozřejmě absolventi jaderných oborů. Dále byla analyzována potřeba 4000 strojních inženýrů, 2000 elektrotechniků a 1000 stavebních inženýrů. Když zvážíme předpokládané zahájení výstavby v roce 2029 a následně pak ty další bloky, tak je v podstatě nezbytné začít budovat tyto personální kapacity dneska už. Včera jsme měli začít. Bohužel z pohledu žáků a studentů atraktivita těchto oborů není úplně vysoká. Je to asi i trochu dáno obtížností tohoto studia a sekundárně bohužel také působí klesající demografická křivka. Nicméně kapacita škol a učeben není limitujícím faktorem. Stát samozřejmě cítí ožehavou situaci. V září loňského roku byla zřízena pracovní skupina pro zajištění lidských zdrojů pro rozvoj jaderné energie, kterou vede Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a MPO. Tato skupina vypracovala soubor opatření pro zvýšení počtu technicky vzdělaných absolventů. Jedním z úkolů je posílit odbornou základnu v těchto oborech, čili v elektrotechnice, energetice, ICT, stavebnictví, strojírenství, prohloubit spolupráci škol a zaměstnavatelů a zejména zvýšit podíl praktického vyučování žáků a podpořit dlouhodobou stabilizaci personální obsazení energetických zdrojů. Velký problém jsou právě často nejen ti inženýři, ale opravdu ti výkonní pracovníci, jak už v provozu nebo na stavbě, čili svářeči, stavebníci. Dalším úkolem je vzdělávat zaměstnance škol a zapojit odborníky z praxe do teoretické a praktické výuky a podporovat funkční systém profesního poradenství. Také realizovat komunikační a marketingovou kampaň ve vztahu k těmto potřebám. Kdo rozhodně nespí, je provozovatel jaderných elektráren společnost ČES, která se velice důkladně náborovým aktivitám a propagaci těchto oborů věnuje. Mají velmi dobrý systém přípravy provozního personálu a právě proto, že je to dlouhodobá záležitost, velice náročná příprava, je potřeba složit řetězec velice náročných zkoušek, tak pro provoz budoucích bloků někdy v roce 2036 už je také potřeba dneska začít nabíjat tento provozní personál. ČES má velice dobré motivační pobídky pro kandidáty, stáže, letní školu, program mobility a různé benefity. ČES spolupracuje se všemi úrovněmi vzdělávání a zapojuje velice účinně vlastní experty do náborových aktivit a školení adeptů. Zde uvádím a webovou adresu portálu, kde zájemci mohou najít velice užitečné informace. Tady vidíte technické vysoké školy v České republice. Jsou rozprostřeny skoro po celém území, takže studenti z mnohých regionů si mohou najít tu svoji, ať už České vysoké učení technické v Praze, Vysoké učení technické v Brně, Západočeskou univerzitu v Plzni, Technickou univerzitu v Liberci, Technickou univerzitu v Ostravě.
Nakonec bych chtěl zmínit jednu zásadní věc. Doteďka jsem tady mluvil o technických oborech, ale jádro a energetika to zdaleka nejsou jenom technikové. Bude potřeba zajistit odborníky i z netechnických oborů. Nicméně úplně ideální kombinace je, pokud budoucí odborníci mají kombinaci technického vzdělání a konkrétní další disciplíny. A samozřejmě jazyková vybavenost je důležitým nezbytným faktorem. Takže bych chtěl i motivovat studenty, kteří se budou věnovat projektovému řízení, právu, povolovacím procesům, finanční oblasti, ekonomickým analýzám, účetnictví. Všichni tito odborníci budou potřeba při výstavbě, ale i při provozu jaderných elektráren. A když si vezmeme jejich 60-letou předpokládanou životnost, tak jde o opravdu velmi dobrou perspektivu pro mnoho generací. Děkuji za pozornost, to je asi to hlavní, co jsem chtěl říct, a doufám, že kolegové mě doplní potom.